No, tak to kaskadérský moc asi nebylo, ale běžel jsem hlavou dolů, no. Dobrý den, nacházíme se na natáčení filmu Tátou proti své vůli. Koho tam hrajete? Tak já hraju postavu Lukáše, Lukáš Kučera. A je to takový jako, spíš bych řekl, už starší mládenec. Má tam maminku, s tou má dobrý vztahy. A pak se v tom příběhu právě stanou takové události, které mu ten život trošku převrátí na ruby. A vy jste redaktorem vědeckého časopisu. Co to je za časopis? Proto se nacházíme tady vlastně dneska u Planetária. No, tak je takový zaměstnanec nebo redaktor tady toho časopisu a dokonce má i takový sen letět do vesmíru, že se i přihlásí do vesmírního programu. A jestli se nepletu, tak vy jste i natáčeli takové trošičku kaskadérské kousky, že jste visel hlavou dolů, je to pravda? No, tak to kaskadérský moc asi nebylo, ale běžel jsem hlavou dolů, no, na takovém tom přístroji pro fitness. A bavilo vás to? Baví vás tady takové scény? Jo, akorát vám teče krev do hlavy, no, nesmí to být dlouho. Když zavzpomínáme na jedno vaše z posledních natáčení, poslední závod, kde byly opravdu extrémní podmínky, co vás baví víc, když se opravdu nacházíte v takových extrémních podmínkách, nebo když je relativně teplo, můžete v klidu hrát? Já takhle asi nerozlišuju. Pro mě je to vlastně práce, takže a je téměř vždycky fajn, ať už mrznete, nebo je vám horko, takže... A na place se nejvíc potkáváte s Taťanou Medveckou, Kristýnou Svarinskou. Jak jste se sehráli? Tak my se už dohromady všichni vlastně známe minimálně jednou z nějakých předešlých věcí, ať už dávno nebo z nedávna, takže tam my vždycky jenom tak navážeme s kolegama. A kdybyste měl nějak diváky vlastně pozvat na film Tátou proti své vůli, na co se můžou těšit? Tak je to romantická komedie, která má svoje takové zákonitosti, ale myslím si, že jak to třeba režisér s kameramanem natáčejí, tak si myslím, že nebude úplně typická, že bude třeba obrazově zajímavá a myslím, že v ní snad bude i humor. Já jsem se bavil při čtení. A režisér, to je jeho režijní debut, zatím ho známe jako herce nebo divadelního režiséra, jak se pod jeho taktovkou pracuje? Tam vůbec to není nějak poznat, nebo já ho vůbec jsem neměl ani tenhle předsudek, že točí první film. On je velice zkušený ve všem tom, co jste vyjmenovala, takže tam to vůbec, to je jako dělat s někým, kdo má za sebou 20 filmů prostě. Jo, tak moc děkujeme, ať natáčení klapne. Děkujem, díky. Díky, kamera. Beží, 96/1 pivé. Amar. Ještě prosím. 30. A akce.